Než vám představíme toho, kterého asi dobře znáte, tak jsem se chtěla zeptat, kolik tady máme těhotných žen? Jedna. Já jsem tady viděla proběhnout minimálně 3 za tu chvilku, co jsem tady. A já jsem si říkala, že radši udělám takové to upozornění, že tento křest je na vaše vlastní nebezpečí, ano? Vy asi víte, kam tím trošku brousím, asi znáte Dominika Lanzmanna, který tady je dneska exkluzivním hostem, co by autor knihy Deníček moderního fotra. My tady dneska budeme křtít už 2. díl a moc nás těší, že jste se k nám připojili. Tedy přivítejme autora Dominik Lanzmann dneska v Luxoru živě. Ano, výborně. Anna Urbanová, to je dáma, která to měla celé na bedrech, ono napsal knížku. OK, ale dát jí dohromady není úplně jednoduché. Redaktorka za Euromedia Group a za IKAR konkrétně na katastrofí, tedy vítám i jí, dobrý den. A Filip Švarc, vy ho znáte, určitě znáte podle tváře, ale hlavně podle hlasu. Mohli byste Filipe do mikrofonu pozdravit? Ono jim to udělá radost, hlavně příznivcům toho Madagaskaru, co si budeme povídat. Dobrý večer. Takže vítám i Filipa. Samozřejmě i na vás dojde řada, budete moci takže pokládat dotazy, ale já bych možná ještě, než si začneme povídat s autorem a našimi hosty, chtěla připomenout, že knížka Deníček moderního fotra, ten 2. díl Aneb Pámův mi to vrátil na dětech, vyšel minulý týden, možná jste slyšeli o knihomány, to je projekt Euromedia Group, 22. října, 22. nakladatelů vydává ty největší bestsellery, toho konkrétního, teď tedy letošního podzimu. Ten projekt je už jenom kvůli tomu, že vlastně dává možnost čtenářům zorientovat se na tom podzimním knižním trhu ještě před těmi Vánocemi, aby věděli, co všechno vychází. Skutečně jsou to takové ty špičky mezi knížkami. Tak věřím, že jste ten projekt zaznamenali. Vyšla právě i tato knížka, kterou tak dneska společně pokřtíme. A ještě takový bonus, jsem se doslechla, že když si ji dneska koupíte, tak v rámci knihománie jste mohli dostávat a dostáváte k tomu ještě navíc křížovky, tak to dneska platí, to mám zmínit a mně to přijde docela vtipný, protože Deníček moderního fotra je o mateřské dovolené, protože já připomínám, já vím, že to víte, ale připomenu, kdyby tady náhodou někdo šel kolem, že Dominik Lanzmann je velmi odvážný, to vtipný muž, který se nebál na svém blogu a pak knižně víceméně otevřeně mluvit o tom, jaká ta mateřská dovolená je, že to není ta dovolená, ale že jsou to takové buď mateřské nebo otcovské galeje a velmi vtipným způsobem. Já nevím, kdo z vás dámy máte za sebou mateřskou už, ruku nahoru? Jo, a četli jste první díl? Nečetli, jo? No tak si přečtěte, ono se vám uleví. Mně se ulevilo, přečetl jsem si jenom jednu kapitolu. No a k těm křížovkám, co k tomu dostanete, když si dneska knížku koupíte. Ta mateřská skutečně se říká, že trošku při ní měkne mozek, nevím, jak by Dominik na to reagoval. Já se když tak potom zeptám o těch křížovkách, se zase říká, že když je budeme vyplňovat, tak ten mozek nám bude fungovat až do důchodu, tak to můžete zkombinovat nějakým způsobem. Tak, dámy a pánové, pojďme k našemu hostu. Dominiku, jak se máte? Mám se báječně, děkuji za optání. Co vám v poslední době, řekněme, v posledních 14 dnech udělalo radost? V posledních 14 dnech to vypadalo, že mi udělá radost přechod na zimní čas, kdy jsem počítal s tím, že dítě tento přechod bude akceptovat a bude spát jakoby díl, ale naopak spí ještě jakoby o hodinu míň, takže ve skutečnosti mi to radost neudělalo. Ale co mi udělalo úplnou radost, tak je to, že už to vypadá, že se blíží den, kdy můj syn půjde do školky. Ano, ano, my máme takový vlastně historický zlom, protože Dominik napsal obě ty knížky vlastně ze své zkušenosti otce na mateřské. A ono mu to končí v pondělí. Za 4 dny jste říkal, nebo za kolik dní, no v pondělí den malý do školky. V pondělí jde do školky, ale já nevím, jestli mi končí jako i mateřská, jestli to někdo ví, kdy člověku končí mateřská. Já bych ještě rád dostával ty peníze, co mi chodí od státu. A že je to balík, že? Je to 500 měsíčně. A nejsem si úplně jistý, jestli to jakoby automaticky ta mateřská nezaniká, a nebo že to musím někde nahlásit, protože bych to jako nehlásil nikde. No oni na vás přijdou, no otázka u nás tady jenom v tom státě to nebude třeba hned, ale jenom na vás přijdou. A nicméně, pojďme k té knižce. Ta
první díl, to byl váš, řekněme, začátek na mateřské, nebo takové ty první okamžiky. Ta dvojka, to už by se dalo říct zkušený otec, už to má všechno pod kontrolou. Jak vy to vnímáte? Vnímáte tam tu změnu mezi prvním a druhým dílem, to, jak jste to prožíval? Být na otcovské dovolené. No, tak já bych se vrátil k tomu, že, jak jste říkal, že to mám všechno pod kontrolou, tak já to nemám pod kontrolou vůbec. Ani jsem to nikdy pod kontrolou neměl. A rozdíl je v tom, že já už jsem na to jakoby rodičovství tak nějak jakoby abdikoval, že mě už je to jedno. Že to asi jako, to nějak jako dopadne a vypadá to, že to i dopadlo nějak. Ještě teda jsou 4 dny, bohuji, to se může stát. Ale zatím to vypadá, že dítě přežilo moji výchovu a teď už se o něj bude starat stát, takže dobrý. OK, kdy to bylo skutečně, protože když si člověk čte vaši knížku, tak si říká, no tak to bylo asi úplně nejhorší na té vaší rodičovské dovolení. Pak si přišla další kapitola a říká, ne, tohle to bylo ještě horší. A tak asi to člověk pořád posouvá, tak kdy to pro vás skutečně byla krize. Vzpomněte si na jeden okamžik, kdy jste si řekl, tak to teda nedám. Ne, já jsem jako velmi pozitivní člověk a já jsem od začátku i v průběhu, i ke konci věděl, že to dám. Takže jsem jako nikdy, a když už bylo jakoby nejhůř, tak jsem si šel jakoby zakouřit a normálně jsem třeba, jakoby, když si jdu zakouřit, tak jsem třeba jednu krabičku, teda jednu cigaretu a když, čím je to horší, tím těch cigaret se vykouří víc, ale že by to jakoby bylo nějak, že bych měl nějaký okamžik, kdybych měl z posledního, to nepřišlo, vždycky jsem z toho nějak vydruslil. Mě teďko napadá, Filipa, doufám, že tím teda nezaskočím, jo, ale my většinou čteme z knížky až úplně na konec. Ale já se říkám, že zrovna teď v tom případě bych klidně hodila tu ukázku teď, aby přece jenom ty kolem jdoucí věděli, o čem my mluvíme. Nebudu vám vysvětlovat tedy, o čem kniha je a pokusím se zbavit se trémy, číst něco, co někdo vedle mě napsal. A pokud jste se někdy setkali s tím, že jste třeba někdy napsali nějakou svou báseň, zkuste si představit, jaký to je, když vám ji někdo jiný recituje. Dominik, já doufám, že se neurazíte, takhle nějak já čtu. Neštovicová párty. Čeněk rázně a s úsměvem ve tváři vstoupil do druhého roku svého života. Bylo na čase mu ten život okořenit nějakou bolístkou, malým problémkem a zákeřnou chorobou. Od toho tu totiž rodiče jsou, aby dětem znepříjemňovali život a házeli jim klacky pod jejich malé nohy. To jsem alespoň vyrozuměl, když Nataša prohlásila, že je čas nakazit Čeňka neštovicemi. V první okamžik jsem byl přesvědčen, že Nataše už konečně hráblo a přišel čas umístit ji do nějakého hezkého ústavu, kde bude mít vypolstrovanou místnost, ve volném čase si bude dělat keramiku a s Čeňkem ji budeme každý měsíc navštěvovat. Už jsem odcházel do sklepa pro řetěz, abych Natašu, která se neovládá, a je nebezpečná sobě i svému okolí svázal, když tu mě zastavila s tím, že je to naprosto běžné a lidé to dělají. Raději jsem si toto tvrzení ověřil telefonátem se svou mámou, která mě ubezpečila, že tomu tak opravdu je. Byla to velká škoda, jelikož jsem měl pro Natašu vyhlídnutý opravdu příjemný ústav s rodinnou atmosférou, kde by se jí líbilo. Nataša měla vše naprosto připravené a naplánované. Zajistila nemocné dítě, jehož rodiče otevřeně zvali děti svých známých, aby se mohli nakazit a objednala nás na neštovicovou párty. Ač párty byla v sobotu a Nataša nemusela do práce, donutila mě jít s nimi. Podle ní to měla být taková hezká rodinná chvilka. Doufal jsem, že tam budou aspoň chlebíčky, aby ta sobota nebyla totálně zabitá. Den neštovicové párty nadešel. Po obědě jsem zašel za Čeňkem do klece, kde zrovna plameni diskutoval s plyšovým koněm. Klec je dřevěná ohrádka, kde Čeněk tráví své dětství. Diskuze záhy přerostla v potyčku, když Čeněk plyšového koně začal mlátit pěstičkou a častovat ho nadávkami jako blum blum nebo kloj kloj. Oznámil jsem mu, že oblíknu a půjdeme pá, kde se nakazíme nemocí. Čeněk mi zaujatě naslouchal a pokyvoval hlavou, jakože rozumí. Že ví, o co jde a chápe to. Přiznám se, že tohle byl přesně ten moment, kdy jsme si byli velmi blízko. Nic totiž nesemkne otce se synem víc, než když se otec chystá syna nakazit vážnou chorobou. Neštovicová párty byla přesně taková, jakou jsem si ji představoval.
byt plný hlučných hrantů a uprostřed veškerého dění urvaná, olezlá, opupínkovaná a nakažená holčička, která sotva lezla a vypadala, že brzo umře. Hned ve dveřích nás uvítala paní domu, vzala nám Čeňka a zkušeně jej umístila vedle umírající holčičky. Čeňek pojal podezření a holčičku štoufl pantoflí a pak jí pro jistotu vší silou přetáhl po temeni. Patrně chtěl ukončit její trápení, tohle kluk. Tím se dostal do rauše a odebral se schazovat vázy. Nataša si přisedla ke stolu k matkám, aby mohli diskutovat o menstruaci, a já jsem se posadil na pohovku k dalším nasraným fotrům, které jsem dotáhli jejich partnerky a vylepšili jim tak sobotní odpoledne. Vytvořili jsme velice smutný koutek, kde jsme seděli, byli sticha a občas některý z nás pronesl nějaké strašné kliše ohledně žen. Ani chlebíčky nebyly. Místo nich bylo před náma na stole na talíři nakrájené na měsíčky jedno jablko. Děcka zvala jako urvaná ze řetězu. Měl jsem trochu strach o tu nakaženou holčičku, jelikož se mi zdálo, že občas přestala dýchat a omdlela. Ale když to nezajímalo její matku, tak co bych se staral. Největší hvězdou párty byl ale malý Olda. Oldovi mohlo být kolem 10 let a byl to všetečný, živý a ne příliš bystrý mladý muž. Svou bezprostředností si však záhy získal všechny a stal se duší lejda. Náš smutný koutek si s Oldou krátil volnou chvíli tím, že jsme mu házeli měsíčky nakrájeného jablka a on je sbíral ze země. Na žádost Olda dokonce i zatančil nebo zaspíval. Sice mu nebylo vůbec rozumět, ale za daných okolností byla přijatelná zábava. K Oldovi se nikdo nehlásil, tudíž jsme došli k závěru, že tu Olda nemá rodiče a je zde omylem. Zřejmě jsem vnikl stavem. Až se ho nabažíme, některý zodpovědný dospělý ho zavede před dům a vypustí na svobodu. Čeněk se potuloval někde po bytě a vůbec se neměl k tomu, aby se nakazil. Bylo potřeba to urychlit. Nataša si zrovna nechávala věštit z koule od jedné z matek, takže to bylo na mě. Nejdřív jsem musel toho malého baziliška najít a hlavně dohojit. Našel jsem ho, jak vyhazuje boty z botníku a občas si do nějaké kousne. Jakmile jsem projevil touhu ho odchytit, zdrhal přede mnou a hulákal. Během pronásledování Čeňka jsem zakopl o Oldu, který zrovna na povel smutného koutku panáčkoval. Čeňka jsem nakonec dostihl ve chvíli, když se mě snažil nabonzovat Nataše. Naštěstí neumí mluvit, takže jí jenom plácal po stejně. Nataša ho bez tak nevnímala, protože jí zrovna jedna z matek vykládala tarotové karty. Čeňka jsem tedy vzal a donesl k nemocné holčičce. Neměl jsem tušení, jak by se mohl Čeňek nakazit, tak jsem ho čapnul a začal o nemocnou holčičku otírat. Můj novátorský přístup k chorobám inspiroval i ostatní fotry, kteří už chtěli vypadnout. Takže každý vzal své dítě a s vervou ho otíral o nemocnou holčičku. Bylo to celé divné a vůbec ne hezké, ale bylo potřeba to udělat. Jakmile byl Čeňek dostatečně otřen, bylo jasné, že neštovice jsou jí za dveřmi. Otřený Čeňek posléze s rozběhem schodil ze stolu věšteckou kouli, která se rozbila, a tím dal povel k odchodu. Několik dnů po párty se nic nedělo. Vypadalo to na úplný propadák. Po 14 dnech jsme se však konečně dočkali. Neštovice dostala Nataša. Já bych ráda prozradila ještě na Filipa, že on si nepřečte jenom tenhle kousíček, protože ho čeká namlouvání audioknihy této knihy a už příští týden by se mělo natáčet. Ano, tuším, že první frekvenci máme příští týden. Mě tak jako napadá, jak se asi tak bude vám nahrávat a namlouvat taková kniha. To asi není úplně jako když namlouváte mystického Harry Pottera, řekněme, ale vtipnou knihu to asi není úplně jednoduché. Není, no, protože vám jistě každý potvrdí, že udělat dobrou srandu je dost vážná věc. A samozřejmě, že je tam reální riziko toho, že prostě budeme pořád zastavovat, protože se budu smát. I když si tu knížku přečtu 100x dopředu, tak některé pasáže jsou prostě natolik vtipný, že se člověk odbourá, ale myslím si, že to je v pořádku. Navíc já aspoň při práci na audioknihách se právě naopak snažím si ty knížky dopředu moc nečíst.
abych byl překvapený a aby to vlastně na mě působilo, jak se říká, z první, abych skutečně byl jako ten čtenář, který poprvé otevře tu knížku. Samozřejmě s tím, že technické problémy a i výrazové problémy při tom prvním čtení se dají opravit vrácením a tak dále a tak dále. Takže přísahám, že jsem opravdu nepolíbený a ani tohle a ani ten první díl jsem nečetl, ale velmi se těším, že příštího týdne se do toho pustíme. Jo, tak to režisér bude mít radost, až se do toho pustíte bez toho čtení dopředu, protože si myslím, že to bude velká sranda asi po celý týdne. To úplně neříkám. Máte děti, Filipe? Ne, a obávám se, že už nikdy mít nebudu. To jsem se chtěla zeptat, jestli byste šel na rodičovskou dovolenou? Ne. OK. Vy jste zmínil, že přece jenom, i když to člověk má načtené, tak se pousmívá. Ano. Já jsem si všimla, že i Dominik občas cuknul koutkem, byť knížku napsal. Jaké to je takhle slyšet to, co jste napsal a vlastně poslouchat to, že se lidé spontánně smějí? Pardon, jestli na to můžu jenom v rychlosti zareagovat. Když se Dominik zasmál poprvé, tak mi tak jako hlavou blesklo, jsi dobrý, směje se. A pak mě došlo, že se směje tomu, že to dobře napsal. No ne, vy jste to četl jako výborně, já jsem si vás teda osobně vybral, já jsem řekl jakoby nakladateli, že chci vyloženě vás, a oni vás sehnali, takže to je v pořádku. A jinak k vaší otázce, já si to vůbec nepamatuju, tu knížku, a ty, když jsem to slyšel, tak mi to přišlo, že to je docela vtipný. Co jste dělal hned před mateřskou? Já jsem byl před mateřskou, jsem byl bez práce. Takže jsem byl bez práce, tak jsem šel na mateřskou. A teď mi mateřská končí a asi zase budu bez práce. Irituje vás to, že říkám mateřskou? Uráží vás to? No ne, já to taky říkám, jako, to je prostě mateřská. Už si na nic nehraju, jako, prostě je to mateřská dovolená. Já jsem byl na mateřský dovolený a suploval jsem matku, což ze mě samozřejmě nedělá jako nějakého podmůže, naopak, domnívám, že jsem jako tím, že jsem byl na mateřský, že jsem nadmuž. A vůbec mě to needituje, mateřská. Já jsem to dokonce tak jako i o sobě říkám, já si myslím, že jsem to psal i do té knížky, že to je jako mateřská, takže ne. Reagovali kamarádi během toho, co jste byl na té dovolené, třeba někdy větou, já ti tak závidím, stalo se vám to a jak jste třeba reagoval? To se mi v životě nestalo. Oni vědí, o čem to je. No, oni nevědí, ale že by mi jako by kamarádi u piva jako řekli, ty já ti jako fakt závidím tu mateřskou, jako to je pecka. To ne, to ani jako nikdo by to nikdy nezáviděl, tu mateřskou. A vy právě jste jim vždycky o tom, co děláte, tím způsobem, jak píšete? Já jsem ani o tom nevyprávil, já jsem nechtěl mluvit o té mateřské. Jako když jste na mateřské a jdete ven, tak se vám jako nechce mluvit o té mateřské. Já se zeptám tady paní redaktorky, jaké to je spolupracovat s tak vtipným autorem? Jestli to je opravdu taková sranda, anebo jestli to je peklo? Spolupráce byla, řekla bych, příjemná, když ne zas až tak úplně strašně legrační, protože Dominik je pracant a nebyla to až taková sranda, jenom ta práce jako taková. Ale čtení té knihy byla legrace veliká, já jsem se smála neustále v práci a kolegové mě proklínali, že tam pořád řičím smíchy u počítače a neměli mě rádi za to. Chápu, nakladatelství, když je knížka úspěšná, tak předpokládám, že budete chtít další a další díly. Nevím, jestli teda Dominik plánuje další a další děti, jo? Protože či někdo vyroste, tak nevím, jestli to bude taková legrace pořád. No ano. Já bych prozradila, že na konci druhého dílu je naznačeno, že by mohl být i další přírůstek. Dominiku? A Dominiku to nic neví. Ale může to být fikce samozřejmě. Úplně poprvé. Tak máte na to nějaký názor, jak by to tak mělo vypadat podle vás ty další roky? Psaní, děti a podobně? No tak jako, jestli si neseženou práci, tak si budu dělat děti kvůli tomu, abych mohl jich psát, jako to je jasný, jo. Ale jinak podle mě už to stačilo zatím, dobrého pomálu. A v blízké budoucnosti zatím nemám naplánovaný potomky. 20 000 kusů se prodalo prvního dílu. Viděl jste to? Sledujete to? No já to nesleduju, já vždycky, když mi nakladatelství občas podá jako informaci, tak to vím. A teďka, jak to říkáte, jak se mě ptá, jestli to vím, tak to vím. Chcete napsat další díl? No určitě, další díl teda už určitě ne, který bych napsal něco jiného. A já jsem totiž zjistil, že jako velký prachy jsou v kuchařkách, jo, protože tam to jsou
nějakých 20 tisíc kuchařek, to je nic. Jo. Já bych chtěl jakoby směřovat jakoby mnohem do jiných sfér. A teďka jakoby, jak k tomu přistoupit, jo? Protože už jsou tady i ty profíci, jsou tady lidi, kteří vaří kuřecí kůžičky. A asi to chce jako někde uprostřed. Jako já vařit neumím, ale... No to je někdy výhoda tady u nás, jestli jste si všimnul. Psát kuchařku a neumět vařit. Ale to už tady je. Jo, já bych chtěl jako něco novýho jako to dnes na ten trh s kuchařkama. Ještě jsem se úplně nerozhodl, co to bude. Ale samozřejmě bude to jakoby pro peníze dělaný. No. Nebude to z lásky, ale pro prachy. Tak víme, že jste teda úžasný otec z knihy. Víme, že neumíte moc vařit, co vám jde. Tak jako v čem jste dobrý? Kutil. Ne, vůbec. Dobrý a jako je docela těžký se hodnotit. Samozřejmě... Tak pojďme být neskromní, pojďte se zhodnotit. Tak co vám jde, každému něco jde, každému něco nejde. Co mi jde? Co vás baví? Tak já teda chodím na ryby, to mi jde, chodit na ryby. V tom jsem jako v pozemě rybáci dobrý. A pak už veškeré moje dovednosti a zdatnosti už jako upadají. Jsem samozřejmě dobrý otec, jsem dobrá matka a pak už je to ve všech ostatních oblastech, když řeším, to je takový průměr. No. Dámy a pánové, no ano, přibyli nám i pánové, dobrý den. Pojďte se ptát vy, já věřím, že když tady máme Dominika Lanzmana, že určitě se máte na co ptát a ty křty děláme i kvůli tomu, abyste si mohli osobně popovídat s autorem. Tak kdo bude první odvážlivec? On vždycky ty se stydí a potom už to jde samo. Tak dámy, která začnete? No tak, nestyďte se. Co? Žádný dotazy? Máme tady muže, co byl na mateřské dovolené, ještě je na mateřské dovolené, můžete se ptát na cokoliv. Nic? No to není možný, tak já se zeptám, jako sedím jako já tady. No jaký to je sedět s těma ženskými na tom pískovišti a poslouchat jejich řeči, to musí být hrozný. Já tam sama nesedím, když mě na pískovišti obsazeno, tak já tam nechodím. Ale tam chodíte jenom sám, totální izolace. My tam chodíme sami za tmy, aby tam nikdo nebyl. Okay. Tak jeden takový ideální den otce na mateřské, podle vás? Když je dítě ve školce. Asi tak do 7 večera. No celý den, nebo když je u babičky, to je ideální den na mateřský dovolení, tak jestli to představuju. A co děláte? Dítě u babičky, vy jste se probudil a máte celý den volno. Co, Dominiku, budete dělat? To vůbec nevím, jako to jsem nezažil ani na plátu, ale kdybych se probudil a doma mi nebylo dítě, tak bych zaspal. Takže bych v podstatě spal jenom. Jenom byste to prospal. Já bych spal, možná bych se najet a bych šel spát. A řekněme, že máte i druhý den volno a už jste vyspalej. Už prostě opravdu spát nemůžete, tak do čeho byste šel? Co byste si, jakou radost byste si udělal? No, bych se asi bych s holkama zašel na nechty a nějakou kabelku bych si koupil něco hezkého, tak bych si trochu hýčkal taky. Jaká barva se vám líbí? Já rád jedu a nachovou. No, já věděla, že to dáte. Tak dámy, máte nějaké dotazy? Pánové, také, můžete se ptát. Tak pokud jsme řekli všechno, co jsme měli, a máte pocit, že skutečně zaznělo všechno podstatné, tak klidně můžeme pokřtít knížku. Co myslíte? Udělali bychom ten slavnostní akt, knížku pokřtíme. Já poprosím komotra, kdyby byl tak hodný a knížce něco popřál. Klidně si to, Filipe, rozmyslete, já na vás nebudu tlačit, ještě tady nemáme to šampaňské. Tak já poprosím produkci výborně. My s dovolením, dámy a pánové, nebudeme polévat tu knihu, protože jsme si řekli, že to je věčná škoda, že budeme spíš to tak jako lejt u sebe. Tak, jestli můžeme teda povstat, oni to mají fotografové rádi, že jo? Lepší, než když u toho sedíme. A Filipe, teď je to na vás. Pojďme přát knize. To je vážná věc. Já bych té knize chtěl popsát, aby se hlavně líbila, aby se samozřejmě dobře prodávala, protože všichni to děláme pro prachy. A to nejdůležitější, co si myslím, aby hlavně mladé muže, pokud se jim dostane do ruky, neodradila od otcovství, protože už takhle je nás málo a bylo by nás ještě víc. Moc krát děkujeme, tak můžeme knížku teda
tak aspoň jako symbolicky, jenom abychom ji podrželi. Tak počkejte, já si položím mikrofon. A nebo tak, Filipe, kdybyste byl tak hodný, aby jsme tam tu knížku měli, aby byla vidět. A já teda jeden velký potlesk poprosím pro všechny otce, co mají tu odvahu být na rodičovské dovolené a ještě to brát takovým nadhledem a vtipem jako Dominik Lanzmann. Dominiku, na vaše zdraví, ať vám dlouho vydrží.